Dobrý den, jste nároční? Vítejte v Červené vodě. Dnes mám pro vás fungující investiční chalupu, která je jen 13 minut od Dolní Moravy a 7 minut od Bukové hory. Tak jdeme na to. Chalupa se prodává kompletně vybavená, dispozice je 6+K se 2 koupelnami a v pohodě sem umístíte až 18 hostů. Díky této světnici, herně, venkovnímu bazénu, dětskému hřišti, pergole s grillem a výřivce tady budete mít vždy dost zábavy. Tak co, jdeme na to, dáme skákačku. A nejsi s tím skákáním do bazénu už trošku trapnej. A kolik jsi ty prodal baráku s bazénem? Tak počkej. Na pozemku, který má velikost 598 m² je spousta místa. Najdeme tady vyřívaný bazén, dětské hřiště, volejbalové hřiště, velikou krytou pergolu s grillem a výřivku. Jsme 13 minut od Dolní Moravy, kde najde vyžití i ten nejnáročnější z vás. Stezka korunami stromů, cyklotrail park, nejdelší visutý most světa Skybridge, mamutíkův park a přes 10 km zasněžených sjezdovek. 7 minut od chalupy to máte do vyhlášeného zimního střediska Buková hora. Kucí, pojďte si zahrát. Jdi do Jo, ale na Chalupa má fungující profil na e-chalupách, Bookingu, ale i Airbnb. Dlouhodobě se pronajímá turistům z celé republiky a obsazenost po celý rok je téměř maximální. Doufám, že se vám chalupa líbila. Pokud hledáte skvělou nemovitost na skvělém místě, tak tohle pro vás bude to pravé. Zavolejte mi a podrobnosti probereme osobně. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube.